Takže dobré poledne, přeju pěkně vás tu vítám v poslední přednášce. Když budete tak laskaví a někdo tam zavře dveře, bychom byli... Děkuju. Tak. Takže dneska si uděláme takové opáčko, rekapitulujeme si celý ten kurz a tím to uzavřeme. Test budeme psát v pondělí po novém roce. Jak jsem už varoval na začátku, bude letos jiný než loni, takže prosím, nepodlehejte pokušení se to učit z nějakých taháků. Nebude vám splatné. Tak. Takže ten kurz vlastně měl takové tři části. V té první jsme si řekli, co to je praktická filozofie, která se od té teoretické, od Kanta, rozlišuje tím, že se zatímco v té teoretické filozofii jde vlastně o poznání, epistemologii, mnozeologii, tedy o to, jak člověk poznává, kritiku poznání a tak dále. A nakonec tedy ta teoretická filozofie, co si konstatuje. Kdežto praktická filozofie se týká jednání, řečeno s Platónem nebo se Sokratem, jak máme žít. A tedy musí hodnotit. A hodnocení, jak jsme si řekli, je vlastně, my jsme cvičení, my jsme školeni tou vědeckou metodou v tom, jako kdyby pro člověka primární bylo poznávání a konstatování věcí. Ve skutečnosti nejenom člověku, ale každému živému organismu především jde o to, jak žít, a tedy musí stále hodnotit. A i to poznávání je vlastně zapřaženo do služeb toho hodnocení, toho, co si člověk, pokud může, vybere, před čím, čemu se snaží vyhnout, za čím jde a tak dále. Praktická filozofie předpokládá jako a priori to, že člověk má schopnost se rozhodovat, má jakousi volnost, svobodu, může jednat tak nebo jinak, ví, že mohl něco udělat jinak, něco udělat a něco neudělat. A za druhé musíme předpokládáme, že člověk žije ve společnosti, protože kdyby byl sám, tak se asi o té etice moc nedá mluvit. Člověk žije ve společnosti a předpokládáme, že je také příčetný, že si přičítá odpovědnost za to, co udělal, zanedbal a tak dále. A začali jsme tedy tím výkladem pojmů. A jako první, myslím, jsem vykládal pojem života. Předně jsme rozlišili tu představu života biologického a biografického podle Ortegy. Biografický život znamená můj vlastní život, tak jak ho si ho pamatuju, jak ho žiju, jak ho vnímám od narození do smrti. Kdežto biologický život znamená život jako takový, jako celek všeho živého. A právě ten biologický život pro nás tady je zajímavý svými vlastnostmi. Těch vlastností jsem tu rozlišil 7, to je takový hezký číslo, jinak se tyhle věci samozřejmě dají dělit celkem libovolně, mohlo by jich být 8 nebo 6 nebo 5. Ale takže zaprvé je pro všechno živé, na rozdíl od neživého, charakteristické, že se odděluje od svého okolí a vytváří tedy jakýsi celek. Proto mu říkáme organismus. Protože je to něco, co se nedá, na rozdíl od jakéhokoliv přístroje nebo neživé věci, se nedá rozebrat a zase složit, nedá se zastavit a znova nastartovat a tak dále. Prostě je to celek v prostoru i v čase, který je oddělený od svého okolí
a tedy rozlišuje nějaký vnitřek a vnějšek. Pro člověka je to samozřejmé, že rozlišujeme, co je vevnitř a co je venku, ale můžeme to velmi dobře předpokládat i u jiných organismů, které si to samozřejmě neuvědomují a přece tohle rozlišení vnitřek a vnějšek nějak uskutečňují. Smysl toho oddělení je, že uvnitř jsou ty podmínky jiné než venku. A za druhé, to ovšem vůbec neznamená, že by se ten organismus mohl od toho svého, z toho svého prostředí, okolí nějak vydělit, že by se mohl bez něj obejít. Naopak je vždycky a stále na tom svém okolí závislý, protože žije tak, že uskutečňuje všelijaké výměny s tím okolím, materiální, informační a tak dále. Takže organismus je sice oddělený, že člověk je, my jsme odděleni svou pokožkou, buňkama, buněčnou stěnu a tak dále, ale ty nikdy nemohou být úplně jaksi neprodyšné, protože ten organismus závisí na svém okolí. A při nepříznivých podmínek, když mu chybí voda, světlo, potrava a tak dále, tak zahyne. Takže je na tom svém okolí závislý. Za třetí je pozoruhodné, že každý živý organismus má jakousi, je schopen jakési samoregulace. Je schopen omezit sám sebe. To se týká zejména růstu, že? Tak organismus roste, ale ku podivu neroste do nebe. V nějakém okamžiku přestane růst. A to není dáno žádným vnějším omezením. To není tak, že by člověk rostl, až narazí do stropu. Ale ten organismus sám ví, kdy má přestat, a kdy jak si ten růst ukončí. No a samozřejmě je tu, takže ta schopnost se regulovat právě třeba růst nebo jiné, která může znamenat také jakési sebeomezení, je docela podstatná vlastnost toho organismu. Tam, kde třeba v nějaké tkáně, buňky nějaké tkáně ztratí tuhle schopnost regulace, tak vzniká zhoubné bujení. Že rakovinný nádor je takový příklad tkáně, která ztratila tuhle schopnost. Za čtvrté jsem jak si vykládal, že organismus je schopen rozlišovat něco ve svém okolí. Právě proto, že závisí na těch výměnách, tak si musí být schopen vybrat, co si dovnitř pustí a co si dovnitř nepustí, respektive také, co ze sebe ven vyvrhne. To je ta výměna, která není náhodná, je velmi přesně rozlišená. A k tomu, aby organismus z toho okolí mohl dobře, co nejlépe existovat, tak potřebuje něco jako schopnost vnímat to, čemu biologové říkají dráždivost, je schopen se orientovat a mnohé organismy jsou schopny se také sami pohybovat. To je právě pro soužití organismu s tím jeho prostředím velmi důležité. Říkali jsme si, že tohle se u nejjednodušších organismů jsou samozřejmě tyhle schopnosti velmi omezené. Jednobuněční jsou třeba citliví na světlo nebo na nějaký chemický potenciál, gradient, ale kdežto květiny, rostliny jsou schopny se orientovat podle gravitace, podle světla, a živočichové jsou schopni se pohybovat.
to jim dává mnohem větší možnosti v životu, než kdyby, jo, tak ta rostlina, strom v lese, když hoří, když je lesní požár, tak strom v lese musí jaksi tiše čekat, až shoří. Když to zajíc nebo žížela se může snažit nějak utéct. Když je sucho, tak si hledá vodu. Tak dá. To všechno, na to všechno potřebuje ty schopnosti pohybu, ale také toho vnímání. Za páté je evidentní, že každý živý organismus je omezen. Jeho existence, jeho, řekněme, biografický život je vždycky omezen. Že už jsme viděli, že ten organismus je vždycky křehký, že může kdykoliv zahynout, když je špatná teplota, když není voda, když je dlouho beze světla a tak dále. Ale kromě toho je také, má jakousi horní hranici svého trvání, kterou nemůže překročit. Ta hranice není úplně ostrá a přece je jasné, že prostě žádný člověk se nedožije 150 let nebo 200 let. Tak jako nevyroste víc než 2 metry a něco. A kromě toho, zajímavá věc, že ten organismus nejenom, že má takhle tu existenci omezenou, ale ona představuje jakýsi tvar. Ona má jakýsi průběh, který je charakteristický pro ten daný organismus a která jo, tak prostě u člověka je to, ukazovali jsme si tady růstovou křivku malého dítěte, jak je nerovnoměrný ten růst, jak jednotlivé části našeho organismu rostou rychleji a pomalej, jak si nejdřív vyvíjí něco a potom něco jiného a tak dále. Že ten časový tvar jaksi patří charakteristikám živého organismu. Když jsme řekli omezenost, řekněme u člověka bychom řekli smrtelnost, tak by se mohlo zdát, že ten organismus je vlastně jakýsi, je to jakási sebevražedná strategie. On je závislý na všem možném a ještě navíc má jakoby strop toho svého trvání. Jak to, že vůbec ještě nějaké organismy jsou? No a na to odpovídá ten šestý, vlastně nejvíc záhadný jev, a to je reprodukce. Organismus je schopen se reprodukovat. Buď sám, anebo v páru. A v každém případě tahle ta schopnost reprodukce víc než kompenzuje tu jeho křehkost, zranitelnost, smrtelnost. Protože reprodukce je ovšem jaksi understatement, ve skutečnosti ten organismus se nezopakuje, ale je schopen vytvořit libovolně velké množství potomků, kteří ho nahradí. A v důsledku toho, jak si ta strategie existence nebo ten způsob bytí každého živého organismu není zaměřen na trvání toho jednoho exempláře, ale na jeho reprodukci, výměnu v rámci té dědičné linie. Z toho plynou takové důležité vlastnosti organismu, jako je schopnost se regenerovat, ta s tím souvisí, právě proto, že organismus roste, tak je schopen také regenerovat. Jo, člověku dorůstají vlasy, nehty, co všechno. A to je něco, co žádný neživý předmět nedokáže. A konečně jako sedmý jsme si řekli, je fenomén evoluce, to znamená to, že ty organismy právě díky té reprodukci se mohou vyvíjet. Že sice se zajícům se líhnou, se rodí zajíci a motýlu motýly, ale nenápadně
v rámci tohleto předávání z generace na generaci vznikají také nevratné změny a tím mohou vznikat i nové druhy a jiné, které se všelijak přizpůsobí do prostředí a tak dále. Tak to je těch 7 charakteristických rysů toho života, jakožto biologického života. A jsou pro nás důležité, protože, jak jsme viděli, že jednak člověk samozřejmě mezi ty živočichy takhle také patří, že člověk také má všechny tyhle rysy, ale za druhé také v tom, že už v té biologické konstituci života je zakotvena ta schopnost sebeomezení, autoregulace. Organismus neroste tak jako třeba krystal, který může teoreticky narůst libovolně velký, trvat, dokud ho někdo nerošlápne a tak dále. No a teď se musíme už podívat také na to, co je pro člověka charakteristické, a na prvním místě jsme řekli, že to je svoboda. Pro praktickou filozofii úplně klíčový pojem, protože tam, kdyby člověk byl zcela determinován svým okolím nebo svou minulostí, tak by se mu nic z toho, co udělal nebo neudělal, nedalo nijak přičítat. A o to právě v té praktické filozofii jde, že člověk může, něco může a může jednat tak nebo onak, vybírá si, volí a tak dále. A ukázal jsem tady takové 3 varianty, 3 modely svobody, tak jak ji člověk zažívá. Předně svobodu jako zbavení překážek, uvolnění možností, zbavení se zábran a tak dále, rozšířování svých možností. Za druhé svobodu jako možnost volby, kde si člověk vybírá, co se mu hodí a nehodí. A konečně za třetí, a pro tuhle svobodu je charakteristické, že ona pochopitelně, ona souvisí s tím, čemu říkáme moc. Moje svoboda je vždycky schopnost něco udělat nebo neudělat, a druzí lidé ji většinou chápou jako moji moc. Čím více mám možností, tím víc se to druhým lidem jeví jako moje moc. A tedy ta svoboda spočívá také v tom, že člověk o něco se usiluje, něčeho dosahuje, něčeho se zmocňuje, něco si přisvojuje a tak dále. A tedy je ve společenství vlastně automaticky nutně vede ke konfliktu. Například o omezené zdroje, o potravu, vodu a tak dále. A právě proto, že svoboda ve společnosti je vždycky zdrojem konfliktů, čím svobodnější jsou ve společnosti lidé, tím víc mají příležitostí ke konfliktu. Kdybychom každý byli uvázaní u patníku a dostávali jednou denně na žrat, tak by těch konfliktů tam mnoho nebylo. Jakmile se můžeme pohybovat, můžeme si vybírat, můžeme něco prosazovat, o něco usilovat, tak samozřejmě na sebe také narážíme. A tenhle ten problém řeší ten třetí model svobody, totiž svoboda jako soupeřivá hra. Zatímco v těch prvních dvou modelech se můžeme tvářit, jako kdybychom byli na světě sami, žádné druhé tam nepotřebujeme, teprve v té hře se ukazuje, že svoboda je společenský fenomén, je to záležitost vztahů, a právě v té soupeřivé hře si lidé vyzkoušeli, jak se dá s těmi konflikty zacházet. Konflikty se nedají odstranit, ale dají se kultivovat, dají se všelijak regulovat, tak, aby nebyly zhoubné, aby se ta jejich nebezpečná stránka co možná omezila.
A to je právě vidět na tom modelu té soupeřivé hry, která jaksi, která staví dvě svobody proti sobě a teď je nějak reguluje tak, aby se jedna druhé nemuseli bát a naopak si mohli přihrávat příležitosti, možnosti a tak dále. Jinými slovy, je to život s pravidly. A u těch pravidel je velmi důležité si uvědomit, že oni na první pohled sice moje možnosti omezují, ale ve skutečnosti právě proto, že mě zbavují strachu z jednání těch druhých, tak mi teprve umožňují, abych těch svých svobod mohl využít. Vzpomenete si na ten příklad se silničním provozem. Povinnost jezdit vpravo je jisté omezení libovůle toho řidiče. A přece, kdyby se nemohl spolehnout, že všichni ostatní také pojedou vpravo, tak by se na silnici nikdo nemohl odvážit. Musel by tam jet jedině v tanku nebo v parním válci. Takže ta přítomnost pravidel teprve umožňuje, abychom ten prostor svobod z jakousi bez obav a beze strachu mohli využít. A v tom smyslu tedy ta pravidla nejenom, že svobodu neomezují, ale teprve ji vlastně umožňují. Řekl jsem hra, soupeřivá hra a pravidla. Jsme tady mluvili o tom, že ty stupně té regulace konfliktů jsou různé, že je něco jiného, je nepřátelství, to je snaha toho ty druhé zničit, odstranit, zbavit se jich. Něco jiného je soupeření, kde se ti dva subjekty se jaksi snaží dosáhnout svého a zároveň brání tomu druhému, aby toho nedosáhl. Jo, takže soupeřivá hra je třeba fotbal nebo tenis nebo co já vím, box, kdežto ten nejvyšší stupeň deregulace, to je soutěž, vypadá tak, že každý z nich se snaží, ale tomu druhému bránit nesmí. Klasický příklad je závod v běhu, kde každý běží po své dráze a běda, kdyby se toho druhého dotkl. Tím se soutěž liší od soupeření. A v každém případě, ale ve všech těchto polohách, tam hrají roli nějaká pravidla a u těch pravidel se musíme ptát a vlastně pravidla, respektive to, čím se řídíme ve svém svobodném jednání, to je vlastním předmětem té praktické filozofie. Jenže to, čím se necháváme vést nebo řídit, v tom svém životě, musíme rozdělit do několika úrovní, které se od sebe radikálně liší. Já jsem tady rozlišil tři takové úrovně. Předně to, čemu říkám společenský mrav. To znamená to, co jsme se naučili v dětství, jak se věci dělají, to, co dělají všichni, nebo kdybychom to chtěli vyjádřit jednoduše, to, co se u nás dělá a nedělá. To je základ jaksi socializace každého dítěte, že určité věci se dělají, určité věci se nedělají a věci se dělají určitým způsobem. Tak jsme se v dětství naučili starat o osobní hygienu, oblékat, česat a tak dále. A naučili jsme se také mluvit. I řeč jsme se naučili jako jakousi součást mravu, protože je to něco, co se v té společnosti dělá a co ta společnost si více nebo méně vymáhá. Není to tak úplně dobrovolné, že tam je jakýsi společenský tlak. Když jsme se učili mluvit a začali jsme šišlat nebo špatně vyslovovat, no tak jak nás někdo opravil, případně nám dal pohlavek, řekl, takhle se nemluví, že? To se říká takhle.
A není žádný argument, proč se to tak říká. No prostě se to tak říká. Že volba slov je na první pohled libovolná, víme, že není, ale my jsme se je naučili tak, že když jsme se spletli a místo ovce řekli koza, tak jsme dostali pohlavek a řekli, tohle je ovce a tohle je koza. Proč je tohle ovce a proč je tohle koza, to, na to není žádná odpověď. No prostě to tak je. A tohle charakterizuje tu rovinu mravu, kde se věci berou jako jakési samozřejmosti. A ta společnost, tu společnost tvoří právě sdílení určitého mravu. To, že všichni mluví podobně, že se podobně oblékají, šatí, živí, česají, myjí a tak dále a tak dále. A od toho teď musíme, to znamená ta jakoby princip té, toho společenského mravu by se dal vyjádřit jako zásada jednej tak, jak dělají všichni. A teď se ovšem může stát ve společnosti, že, jaksi, že se člověk musí naopak proti tomu, co dělají ti ostatní, umět postavit. A to je rovina, které říkám individuální morálka, charakterizovaná zase jako takovým bonmotem nebo heslem, nepřidáš se k většině, když dělá ničemnost. Vznikne najednou, jak si všimněte si, že to je najednou i ta věc postavena na hlavu. Najednou to, co dělají všichni, je špatně. Předtím to bylo dobře a teď najednou za určitých okolností se může stát, že to, co dělají všichni, je špatně. A ty se k tomu nepřidáš, i kdyby to dělali všichni. A tady teprve bychom začali asi dnes mluvit o nějaké morálce, která není závislá na tom, jestli to všichni dělají nebo nedělají, ale na tom, jestli je to dobře nebo špatně. A tedy teprve tady člověk potřebuje umět rozlišit, co je lepší, horší, co je dobré, co je špatné a podle toho se je povinen řídit. Ta morálka se do značné míry dá vyjádřit pravidly, tak jako příkladem může být, co známe, desatero biblické. Ale tím bychom ještě pořád to, jak se, čím se řídíme ve svém jednání, bychom tím ještě pořád nevyčerpali. Protože my když něco děláme, tak sledujeme nějaký cíl. Když člověk jede po silnici, tak když řidič jede po silnici, tak sice dodržuje pravidla, ale nejede tam proto, aby dodržoval pravidla. Jede proto, že někam chce dojet, něco chce někde zařídit, koupit, prodat, vyjednat a tak dále. Čili má nějaký cíl. A ta třetí rovina toho, té, řekněme, mravní regulace je právě, se nedá vyjádřit pravidly, protože je charakterizována hledáním lepšího a nejlepšího. No, zase, když se vrátíme k tomu nešťastnému automobilismu, tak pravidla silničního provozu se můžete naučit. V autoškole vás naučí, jak se řadí, jak se točí volantem, ale nemohou z vás udělat mistra světa ve Formuli 1. To musí každý člověk si udělat sám. A tedy člověk je, jaksi od člověka se očekává nejenom to, že bude dodržovat nějaká pravidla, ale že bude také sledovat nějaké cíle. A to, jak si ten cíl vybrat, jak hodnotit, co je lepší, co je horší, to je předmětem toho, čemu říkám etika v užším slova smyslu. Takže to jsou ty tři roviny té samoregulace lidské, nebo společenské, chcete-li, které je potřeba rozlišit. To, co platí o jedné z nich, neplatí o těch druhých. Když se to nerozliší, tak se nedá o té oblasti moc rozumně mluvit. Mezi takové velmi podstatné zásady, kterými se
také řídíme, je požadavek, nárok na spravedlnost. Spravedlnost je důležitý pojem, který také užíváme v mnoha souvislostech, zejména člověk si ho většinou všimne tehdy, když cítí něco jako nespravedlnost. Že spravedlnost nevnímáme, ale vnímáme to, když je něco nespravedlivé. Tohle ku podivu umějí už malé děti, které se dají do breku, když jim někdo provede nějakou nespravedlnost, když se cítí být zanedbávané proti ve srovnání se sourozenci a tak dále. Když jsou třeba nespravedlivě potrestány za něco, co neudělali. Tak tohle cítí už malé děti a ten pojem spravedlnosti, toho se nemůžeme zbavit, patří k těm pravidlům, patří k soudnímu, patří do práva, je to jakási regulativní idea práva. Právo nikdy nemůže být ideálně spravedlivé, ale musí se tím ideálem spravedlnosti řídit. A tady zase jsem vysvětlil jakousi dvojí formu té spravedlnosti. Od Aristotela se rozlišuje spravedlnost retributivní a distributivní. Retributivní se aplikuje tam, kde se jedná o nějaký dvoustranný vztah. Když někdo něco provede, tak je otázka spravedlivého trestu. To je případ retributivní spravedlnosti. Když někomu něco dáte, tak je otázka, jak vám to má oplatit, nebo jak se vám má odvděčit. To je retributivní spravedlnost, která jakoby udržuje jakousi rovnováhu mezi dvěma. Když někdo si od někoho půjčí peníze, tak retributivní spravedlnost vyžaduje, aby mu je vrátil. A od toho se odlišuje spravedlnost distributivní, která vstupuje do hry tam, kde se něco rozděluje, kde nějaká autorita rozděluje něco někomu, nějakému množství lidí. Ten příklad, který jsem tady uváděl, jednoduchý je, když maminka rozděluje dětem tabulku čokolády. Tak to je, tam není otázka retribuce, nic se ještě nestalo, ale je otázka rozdělení nějakých výhod nebo naopak povinností, břemen. Ta distributivní spravedlnost reguluje takové věci, jako je rozdělování příležitostí, peněz, dobrot, ale také třeba daní nebo povinností. To je jiná věc, to vypadá jinak, než že distributivní a retributivní spravedlnost si nesmíme splést. Tak to je k tomu, to je ta první část, kde jsme si jakoby připravili nástroje k tomu, co chceme dělat dál. A pak jsem se věnoval tady v té druhé části jakémusi přehledu systematickému různých pokusů filozofických, jak tu praktickou filozofii zdůvodnit. Když řekneme nezabiješ, tak je otázka, tak vznikají dvě otázky. Koho nesmím zabít a proč? Na tyhle dvě otázky není tak snadná odpověď. Náboženské morálky zpravidla jaksi vědí proč, poněvadž je to zakázáno, poněvadž je to autoritativně zakázáno a tak dále. Ale jsou zpravidla velmi silné, ale zpravidla také výlučné, protože vážou jenom ty, kdo jsou součástí té náboženské obce, komunity. Když to u těch ostatních to není, ty tím vázáni nejsou. A úkolem praktické filozofie, nebo snahou praktické filozofie je najít nějaké zdůvodnění, proč, nějakou odpověď na tyhle dvě otázky. Koho
nesmím zabít a proč. Tak právě v filozofických systémech je to zpravidla tak, že na tu otázku koho se řekne každého člověka, nebo žádného člověka. To vypadá jako hotová věc, ale úplně jasné to není. A říkali jsme si tady, že kdo všechno patří mezi lidi, je někdy docela, může být docela komplikované. Jo, tak když vidíte nějaké šílené zvěrstvo, tak slyšíte, že se řekne, jsou to vůbec ještě lidi? A ještě mnohem jednodušší rovině, od starověku se člověk definuje tím, že mluví, že má rozum a řeč. Ale pokud mluví tak, že vy mu nerozumíte, tak si nemůžete být tak úplně jistí, jestli mluví, anebo jenom něco brblá, nebo jenom vydává nějaké zvuky. Logičtí pozitivisté říkají fonace. Tak je rozdíl mezi fonací a řečí. Když člověk už krouchá v břiše, tak je to také fonace. Ale není to řeč. Tak je otázka, jestli člověk, kterému nerozumím, jestli je člověk nebo není. To se v nejrůznějších podobách v historii stává. Tak z těch, já jsem tady nevykládal nějaké dějiny toho, té praktické filozofie, ale naopak jsem to rozlišil do takových pěti proudů myšlenkových, které rozvíjejí podobnou ideu. A ta idea je v tom prvním nejrozšířenějším a nejznámějším je právě myšlenka jakési spravedlnosti, retributivní, tedy myšlenka rovnováhy a vyrovnání. Začali jsme tím slavným Anaximandrovým zlomkem, že odkud věci vycházejí, tam také zanikají. Jak to musí být? Protože si navzájem splácejí pokutu za bezpráví podle řádu času. Každý vznik znamená jakési porušení té rovnováhy, který se kompenzuje, napravuje tím, že to zase zanikne. To je asi první, k čemu tedy Anaximandr mířil. Že když si lidé naříkají, že musí umřít, tak ta Anaximandrova odpověď je, když jsi se narodil, porušil si rovnováhu světa, a tak musíš zase také umřít. A ta myšlenka rovnováhy a vyrovnání potom má fůru stádií, různí mysliteli všelijak rozvíjeli. Slavný, důležitý příklad je takzvané zlaté pravidlo. Co nechceš, aby ti jiní dělali, nedělej ty jim. Nebo v té pozitivní formulaci, jak chceš, aby druzí jednali s tebou, tak jednej ty s nimi. V moderní diskusi se tomu říká test výměnou rolí, prohozením rolí, role reversal test. Jo, tak v současné etické literatuře se setkáte s tímhle termínem výměna rolí. Představ si sám sebe na místě v kůži toho druhého. No a s tím souvisí také ten slavný kategorický imperativ Immanuela Kanta. Jednej vždy tak, aby zásada maxima tvého jednání, aby si mohl přát, aby zásada tvého jednání se stala obecným zákonem. Jo? Kant to v mysli se, nebo představ si sám sebe v kůži toho druhého, zobecňuje a chce po člověku, aby se jakoby vcítil do všech, aby jednal podle nějaké zásady, když jedná podle nějaké zásady, aby mohl chtít, aby ta zásada platila pro každého jako zákon. No a s tou představou rovnováhy a vyrovnávání samozřejmě souvisí pomsta, odveta, trest a na ní navazuje také vlastně přinejmenším část občanského a trestního práva.
Jenže tahle ta myšlenka, že všechno se řídí nějakou rovnováhou a vyrovnáním, je jaksi příliš, bychom řekli, konzervativní, jako kdyby se všechno jenom mělo udržovat tak, jak to bylo. A proti tomu si Aristoteles všiml, že člověk ve skutečnosti jistě musí vyrovnávat, ale ve skutečnosti něco hledá. Člověk ve svém životě za něčím jde, o něco usiluje, po něčem touží, něčeho se bojí a tak dále. Zkrátka, jednoduše řečeno, v aristotelské terminologii člověk hledá štěstí. Každý člověk hledá štěstí, přesněji řečeno blaženost, tu aristotelskou eudaimonia, kterou tedy něco, po čem touží, ne čeho se musí vyvarovat a obávat. Třetí takovou školou, kterou jsem tady vykládal, je praktická filozofie, která vychází z pojmu cti, svědomí a duše. Tedy z toho, jak člověk sám vnímá sebe, jak si na tom stojí sám vůči sobě. Začíná patrně tou platonskou péčí o duši a vede až k stoicismus, až po různé racionalistické morálky. Čtvrtá škola vychází z představy z ideje dobra a ideje zla. Ta předpokládá, že je všem lidem společná jakýsi nejenom představa, ale jakýsi vztah k něčemu, co je dobro a něco, co je zlo. Takhle to říká Demokritos, že všem lidem je platí za dobré totéž a jenom příjemné a nepříjemné má každý jinak. O tom jsme tady mluvili, mluvili jsme o jakési rozboru pojmu zla, co všechno počítáme pod zlo, že to není jedna a stejná věc. Do toho se teď nemohu pustit. A konečně jako poslední, pátou, je vzal školu, která je spíše novověká a orientuje se podle jakéhosi mravního smyslu. Pascal, Shaftesbury, Hutcheson upozorňují na to, že člověk má jakýsi bezprostřední, téměř automatický cit, že něco je dobré a něco je špatné, že něco je hezké a něco je ošklivé, něco je čestné a něco je nečestné. A že jak si člověk, když se rozhoduje a jedná, tak většinou nemá moc času ani, aby se moc dlouho rozmýšlel. A přece při správné výchově se může rozhodovat dobře a rychle. Takže tam vystupují takové pojmy, jako je smysl, cit, blízkost, Levinas mluví o zranitelnosti a tak dále. Rozumí se zranitelnosti druhého. Tím jsme se tak... A teď, takže to je velmi kondenzované podobě to, o čem jsme tady v několika přednáškách mluvili, v té oblasti jaksi té tradice, toho, co už je v té oblasti vymýšleno, co někdo promyslel, formuloval, řekl, obhájil nebo s čím polemizoval. Ale teď na tomhle základě vidíme, že v té praktické filozofii musí jít to, o co jde, nejsou jaksi jenom stavy nějakého jednajícího člověka, ale jedná se o vztahy. To, o co jde, je ta otázka, jak mám žít, se vždycky klade v nějakém vztahu. A ten vztah si můžeme představovat buď jako vztah mezi dvěma lidmi,
nebo ale můžeme do něj zahrnout také vztah k tomu, co bylo a bude, vztah ke své minulosti a ke své budoucnosti. A konec konců můžeme ho také vidět jako jakýsi vztah k celku, tedy nejenom k lidem, ale i k té mimolidské skutečnosti. Živé, neživé, živočichům, organismu, k přírodě, ke světu. No a v téhle souvislosti jsem se v té poslední části snažil předložit jak dvě takové myšlenky, které jsou v té současné diskusi nebo v celé přinejmenším novověké tradici jaksi pozapomenuté. A to je předně, že ta zejména novověká praktická filozofie skutečně vychází jenom z takového toho tváří v tvář. My jsme tak jako v té hře. Hra je vždycky staví proti sobě dva živé současníky. Nemůžete hrát s Karlem Marxem nebo s Budhou, že ten už je po smrti. A přece tady jsou i nějaké vztahy, které člověka zavazují směrem minulosti anebo do budoucnosti. Tak to je jedna věc, která v tom moderním myšlení chybí. A druhá je právě ta, že člověk nejedná vždycky jenom jako ten svébytný autonomní subjekt, ale zejména v moderní době jedná jako zaměstnanec, jedná v nějaké roli, je součástí nějaké instituce. A těmhle dvěma myšlenkám byly pak věnovány ty poslední přednášky. Začnu s takovou trošku odlehlou představou, řekněme, člověka jako dědice a správce. Tady je v té novověké praktické filozofii od, dejme tomu, Davida Huma, je takový Hume se domnívá, že tomu přišel na kloub, když řekl, že závazek nemůže vzniknout z žádného faktu. Není možné, aby z nějaké skutečnosti vznikl závazek. Závazek vždycky podle Huma musí vzniknout tak, že člověk se zavazuje. Že závazek je jenom to, k čemu jsem se já sám zavázal. No, takže ta představa je, že jak si člověk začíná z jakési nulové úrovně, kde žádné závazky nemá. Jenomže to je možná trošku jaksi zjednodušený pohled, protože je celá řada věcí, které nás zavazují, i když jsme si je sami nedali, i když jsme si je sami se k ním nezavázali. A uváděl jsem tady právě příklad toho života, který jsme zdědili, který jsme dostali, kde se očima dnešní biologie jsme vlastně jenom jakýsi správci svého genomu nebo svého dědičné výbavy. No, jsme jenom přenášeči nějakého vybavení, které jsme dostali a které eventuálně pošleme dál. Nejsme to ani majiteli, máme to jenom ve správě a tak, jako jsme to dědili, tak to zase předáme dál. A tohle je jakýsi závazek, který je nejlépe vidět na vztahu mezi matkou a dítětem. Jo, tak může se říct, závazek je jenom to, k čemu jsem se sám zavázal. Ale sám fakt, že se matce narodí dítě, je nepochybně konstatovatelný fakt a přece jí od nynějška zavazuje. Ona je povinna se o to dítě starat, dokonce tak, že kdyby to zanedbala, tak za to může být zavřena, může být potrestána. Je to dokonce trestně právní zodpovědnost. Ale takových věcí je spousta. Je to třeba, když člověk něco slíbí.
když jo, tak slib je také věc, kterou se dá konstatovat, něco stalo, a z toho plyne závazek, který bychom jinak neměli. Když člověk něco dostane, tak cítí jakýsi závazek to případně se nějak oplatit, nějak to vrátit nebo splatit a tak dále. A tak se nabízí dívat se na, všimnout si toho, že člověk žije nejenom z toho, co si sám udělal a sám koupil, vydělal, zařídil a tak dále, ale především z něčeho, co zdědil. Jo, tak to ty staré společnosti, v těch starých společnostech je tohle úplné pravidlo, v každé staré společnosti tohle najdete, tu myšlenku, že člověk žije z něčeho, co zdědil, převzal, chcete-li dostal. A vždycky je tam navíc ještě ta myšlenka, že to sice dostává, dědí se zadarmo, ale s jakýmsi závazkem, že se o to člověk postará. Postará a že to s ním ta převzatá věc neskončí, že není, že ji dostává zadarmo, ale nejenom pro vlastní spotřebu. Tohle se týká samotného života, ale týká se zrovna tak lidské kultury, jazyka, vzdělanosti, vědy, jmenujte, co chcete, umění, v evropských zemích je samozřejmé, že si minimálně, že jaksi turistický ruch se chytá historických památek, ale soudní lidé vědí, že mají jakýsi závazek se o ty věci, které shodou okolností ze štěstím nějak přetrvaly ty bouřlivé věky, takže se o ně nějak postará, aby v naší době se nerozpadly. Totéž se týká vědomostí, znalostí, dovedností. Všechno, co jsme se naučili, minimum z toho, co víme, jsme si zjistili sami. Většinu jsme se někde dozvěděli, dočetli, slyšeli, viděli na filmu nebo tak. Čili jsme to také dostali nějakým prostřednictvím a většinou zadarmo. V těch starých společnostech to bylo dáno tím, že tedy zejména v zemědělských společnostech, to bylo dáno tím, že lidé žili z majetku, který zdědili. A kdo nic nezdědil, tak měl smůlu. Musel se přiživovat u někoho šťastnějšího. Takže jaksi ti, kteří něco zdědili, mně bylo naprosto jasné, že o to, co zdědili, se musí nějak postarat a předat to svým dětem nebo někomu jinému. A tak si nemyslíme, že by závazky vznikaly jenom tím, že se člověk zaváže sám, ale že se do nich člověk vlastně rodí. Tak jako se rodí do velmi bohatého, připraveného světa, nejenom materiálně, nejenom co se týče té přírody a krajiny, infrastruktury, čeho, měst, ale také právě té vzdělanosti, jazyka, vědy, umění, techniky a tak dále. Tohle všechno člověk jaksi přebírá prostřednictvím dneska z velké části školního vzdělávání, ale tím za to také přebírá jakousi odpovědnost, že to není jenom pro něho. Tady by se mohlo zdát, že když si o tomhle trošku popřemýšlíte, tak si všimnete, že je toho strašně moc. Nepřehledné, nevyčerpatelné množství, co všechno, jakkoliv si zakládáme na tom, že se živíme sami svými schopnostmi a tak dále, tak ty podmínky pro to
jsme si nikdy neudělali. Do těch jsme se narodili. My jsme to štěstí, že jsme se narodili v poměrně civilizované zemi a ne někde, v Grónsku nebo v rovníkové Africe nebo na okraji pouště, kde ti lidé mají mnohem menší možnosti. A za tohle jsme nějak zodpovědní. Tady některé ty staré kultury dokonce mluví o tom, že jakmile se člověk narodí, tak má dluh života. Jo, to je, v indických textech se vyskytuje ten pojem dluh života, že člověk svým narozením prostě jaksi je na dluh, že je někomu něco dlužen. A to se mi zdá, že není úplně výstižné, protože právě tyhle věci, které zdědíte, které jaksi převezmete, ty nemůžete nijak vracet. Člověk nemůže, člověk ví, že dostal život od rodičů, ti od svých rodičů a tak dále, tak si to všichni předávají, ale nemohou si ho vracet. Nemohou ho dost dobře ani splácet, jakkoliv ten závazek postarat se o staré rodiče, všechny staré společnosti považovaly za jaksi bezpodmínečně zavazující. Tak a proto se mi zdá lepší mluvit tady o dědictví, které člověk převezme a nestará se o to, jako nemá žádné zvláštní povinnosti, protože ten, kdo mu ho odkázal, většinou už nežije, je už po smrti. Když zdědíte dům, no tak komu ho budete vracet, když vám ho odkázal tetička, která umřela. Ale nicméně, jakkoliv v tom dědictví není ten závazek nějakého splácení nebo vracení, tak je jakýsi závazek se o to dědictví postarat. A to možná dnes nevnímáme tolik v té materiální oblasti, ale v té oblasti kulturní a civilizační docela určitě. Víme, že prostě právě třeba o jazyk, o krajinu, o kulturu a vědu nebo umění té společnosti se k tomu máme, za to máme jakýsi, k tomu máme jakýsi závazek. A když si to, už jak jsem řekl, když si to trošku rozmyslíte, tak zjistíte, že to je strašně moc. A teď si člověk říká, tak to je prostě, to přece se nedá vůbec reálně udělat. Nemohu za všechno. Jenomže naštěstí, tak jako je lidská společnost schopná dělby činností, to znamená, lidé si ty činnosti rozdělí, tak si také rozdělí ty odpovědnosti. Tohle hezky vyjadřuje univerzitní slib, který budete skládat, když to dobře dopadne, až skončíte školu a budete přebírat diplomy, budete právě slibovat také to, že to, co jste převzali, že o to se budete starat, aby se to rozvíjelo, kritizovalo a tak dále a tak dále. A tak mají lidé skutečně tyhle ty závazky, zdá se mi, jaksi rozděleny. Člověk, který se věnuje matematice, má jakousi odpovědnost za matematiku, kdo spravuje počítače, má jakousi odpovědnost za počítačovou techniku a tak dále. Takže a tohle je tahle ta představa toho dědictví a jakési odpovědnosti za to dědictví, ta je tu známe z těch velmi starých společností zemědělských. Ale ku podivu se vrátila, oživla v naší době, tedy ve 20. století, v podobě takového toho zeleného hnutí, jo? Velmi neurčitě řečeno, které začalo tím, že to naše životní prostředí je ohrožení, ale postupem času dospělo k tomu, že to není jenom to, že je ohrožení pro nás, ale že máme jakousi zodpovědnost za to, co s ním uděláme. V jaké podobě ho předáme těm, kdo přijdou po nás.
To je strašně důležitý korektiv té představy, že my jsme vlastníci toho světa a můžeme s ním dělat, co chceme, a po nás, tak říkajíc, potopa. Tak tahle myšlenka je, zdá se mi, velmi důležitá a je potřeba ji jako rozvinout ve všech možných oblastech, kterých se týká. No a mezi těmi, a teď tak to je to téma dědictví, respektive správcovství. Jo, možná znáte, je ta slavná Descartova věta, že člověk je pánem a majitelem světa. Je věda, je tu k tomu, aby se člověk zmocnil světa jako pán a majitel. Tak proti tomu dnes spíš bychom řekli jako jakýsi správce, který z něho sice žije, ale zároveň se musí starat, aby ho nezničil, aby ho v jakž tak slušném stavu předal i těm, kdo přijdou po něm. A teď je ta poslední téma, a to je téma jednání v rolích a v institucích. Celá ta tradice praktické filozofie vychází z představy, že jednání se děje mezi námi dvěma, já a ty. Jo, jenom v takové konfiguraci je možné prohodit role. Abychom mohli si prohodit roli, tak musíme na to být dva. Když by nás bylo 10, tak už to není jen tak, prohodit si roli. Celá ta tradice vychází z toho, že praktická filozofie se má zabývat vztahy mezi jednotlivci a že ti jednotlivci jsou svobodní, jak jsme řekli, že jsou nezávislí a že zacházejí jenom s tím, co jim patří. Že zacházíte s něčím, co vám nepatří, je to krádež. Ale tak to přece dnes není, protože náš život moderní se rozpadá do dvou částí. Polovině svého bdělého života, tedy do tří části, že jednu třetinu spíme, jednu třetinu vyděláváme prachy v zaměstnání a tu třetí třetinu ty prachy zase utrácíme. Takže jsme jednou spíme, jednou pracujeme a jednou si užíváme nebo utrácíme. A v té poloze, když spíme, je všechno v pořádku, že tam se nerozhodujeme a nejednáme, nýbrž spíme. Když utrácíme, když jsme jakoby jako soukromé osoby, občani, tak tam jsme také, tam jsme v té poloze, kterou ta tradice praktické filozofie předpokládá. To jest, jednáš, rozhoduješ se sám za sebe, zacházíš s tím, co je tvoje, a neseš za to odpovědnost, bez diskuse, za to, co uděláš nebo neuděláš. Ale v té druhé půlce našich bdělých životů, když jsme v zaměstnání, tam to takhle není. Moderní člověk z pravidla, dneska je to, já nevím, 80% lidí, se živí tak, že vstupuje do zaměstnání, to znamená, zavazuje se někomu jinému, že bude jednat v jeho zájmu, ne ve svém. Že bude zacházet s věcmi, které mu nepatří, které mu ten zaměstnavatel svěřuje. A za třetí je jeho odpovědnost, je vlastně zákonem velice omezena. No, zaměstnanec v moderních společnostech nemá plnou odpovědnost za to, co v tom zaměstnání provede. Český právní řád to omezuje na, tuším, 4 měsíční platy. Když uděláte škodu v zaměstnání, tak můžete být potrestáni až do výše 4 měsíčních platů a ne víc, i kdybyste podpálili škodovku. Tak zaplatíte pár tisíc a je to. Tak tímhle se jednání toho zaměstnance zásadně liší
od jednání soukromého člověka, soukromého, pardon, tam, jo, to asi nepůjde teď. Takže ten jednající člověk, že a většinu toho, co děláme, kde se rozhodujeme, jednáme, jsme právě v té pozici zaměstnanců. Ve velmi širokém slova smyslu, jo? Tak já nevím, třeba soukromý lékař jakoby není zaměstnanec a fakticky je zaměstnanec své pojišťovny. Jo? Tak poslanec není zaměstnanec, ale je zase jakoby zaměstnanec, to znamená, nejedná sám za sebe. Tak tady jsou ty, tenhle ten stav je důsledkem právě té dělby činností, kde každý děláme něco. Ty naše činnosti se dnes musí všelijak dávat dohromady a musí se tedy vykonávat v nějakých složitějších organizacích a institucích. No, jsou dnes také takový, jakoby, jsou takový snílkové, kteří si představují, jak bychom se mohli vrátit do staré společnosti. No, ale, a tam je asi představitelné, že třeba Švéd ušije botu sám, jo? Koupí kůži, nitě a jehlu a ušije botu. No ale auto už neudělá, kdyby se rozkrájel. No, o počítači ani nemluvě. Se řekne garážová firma, ale v té garáži se to jenom smontuje. Že by se to tam opravdu všechno vyrobilo z křemíku a arzenu a já nevím čeho, to vůbec nepřichází v úvahu. Zrovna tak pro ty společenské činnosti. Není možné, aby je dělali soukromníci, jednotliví lidé, ale musí se k tomu sdružovat do všelijakých organizací a institucí. Právě tyhle ty instituce jsou také součást, docela důležitá součást toho našeho dědictví, z kterého žijeme. To si prosím uvědomte, že jakoby máme to obrovské štěstí, že jsme se narodili v zemi, kde platí jakési právo. I když zdaleka není dokonalé a tak dále, tak přece jenom si tady můžeme spolehnout na to, můj oblíbený příklad z Hegla, že chodíme po ulici beze zbraně, že si můžeme lajsnout ten neuvěřitelný luxus, že vyjdeme mezi cizí lidi a nemáme žádnou zbraň. Díky tomu je u nás poměrně malý počet násilných zločinů, kdežto v zemích, kde si to nelze troufnout, je těch vražd a násilností mnohem víc. To je například rozdíl mezi Evropou a Spojenými státy. Spojené státy jsou velmi svobodomyslná země, nicméně je tam zvykem mít doma zbraně, nejenom nějaké nožičky, jo, to můžou být kulomety. A Američan si zakládá na tom, že má doma svůj kulomet, občas nějaký menší kulomet nosí sebou, no a občas z něj také vystřelí samozřejmě. No, takže právě proto, že tam ta společnost jaksi se neodhodlala spolehnout na to, že tu zbraň nepotřebuje, tak na to zaplatí stovky Američanů životem každý rok. Ne proto, že by Američani byli nějak zvlášť divocí, nebo krutí, nebo násilničtí, vůbec ne. Ale prostě ta společnost je postavená tak, že člověk, mnoho lidí nosí v kapse zbraň. Tak to je něco, do čeho jsme se narodili, za co vůbec nemůžeme a co by se mohlo také ztratit. Kdybychom si toho nehleděli, no tak vždycky, když se udělá nějaký masakr, tak vznikne, tak mnoho lidí si jde koupit nějakou zbraň. Protože myslí, že by jim pomohla. Tak tyhle všechny věci, které jsme jaksi převzali a z kterých žijeme, na které spoléháme, bez kterých bychom se neobešli, tak o ty se někdo musí starat a ta starost je přiřčena právě institucí. Já
instituce, dnešní taková teorie institucí, která se mně nejvíc líbí, vychází z té biologické paralely. Německý sociolog Niklas Luhmann má takovou teorii z institucí, která říká, že instituce je něco podobného, jako je genom v organismu. Že to dobře fungující uspořádání nějakých věcí, jako je třeba právo nebo pojištění nebo soudnictví, je tak vzácné, že se musí starat o to, a když se náhodou někde vyskytne, tak se musí starat o to, aby nezaniklo, protože je strašně nepravděpodobné. Totéž platí pro ten dobře udělaný genom, pro ten životaschopný genom. Ten se také je tak nepravděpodobný, že se musí starat o to, aby nezanikl. A tomu říká Luhmann, se jaksi ve společenské oblasti se tomuhle věnují instituce, které mají se starat o pokračování důležitých společenských statků. Protože si nemůžeme dovolit, abychom je znova budovali od začátku. No tak můžete si představit, že je to takovou instituci, já nevím, Ústav pro jazyk český, který se stará o to, kde se píšou tvrdí a měkký i. Jo, vypadá to jako blbina, ale musí to být někdo, kdo se stará, aby nám ten jazyk jaksi nesplanil, nerozsypal se, aby se nenahradil jenom nějakým štěkáním. Totéž se týká samozřejmě všech vzdělávacích institucí, týká se to také těch institucí vědeckých, kulturních a tak dále. No a všechny ty instituce fakticky nesou, že tu instituci drží, nesou ji lidé. No, ta instituce sama nic nedělá, že Ústav pro jazyk český je nápis na baráku. Ale ten, kdo to dělá, jsou nějací lidé, kteří tam pracují jako zaměstnanci a kteří teď jsou v té zvláštní pozici, že nejednají sami za sebe, no, protože musí být loajální k svému zaměstnavateli, dělají to, co jim řekne šéf a musí se starat o jeho zájem té instituce nebo toho podniku. Za druhé, zacházejí s věcmi, které nejsou jejich. To si bankovní úředník, ale zrovna tak knihovník, že? Který zachází s věcmi, které mu nepatří. Nemůže být a říct, já ti to dám. To není jeho. Starosta. A konečně tedy to za to své jednání a nejednání nesou jenom velmi odvozenou odpovědnost. A tak tenhle ten rozdíl mezi jednáním toho autonomního soukromého subjektu, který skutečně jedná ve vlastním zájmu, podle vlastního rozhodnutí zachází s tím, co je jeho a nese za to plnou odpovědnost, je hodně jiné než jednání toho závislého subjektu, který jedná v nějaké roli a musí se řídit spoustou všelijakých pokynů, pravidel a tak dále. Ukazovali jsme si tady podrobněji, jak ty vztahy tam vypadají. A ten zaměstnanec má nějaký vztah k šéfovi, nějaký vztah případně k zákazníkům té instituce a velmi často má ještě nějaký vztah k jakémusi, k tomu, čemu se v medicíně říká lex artis, totiž k tomu, jak se naučil, že se to má dělat. To je u těchto těch náročnějších profesí velmi důležitá věc, protože tomu, jak se to má dělat, tomu my nerozumíme. Když jdete jako pacienti k lékaři, tak tam jdete jako laici. A musíte se spolehnout na to, že ten lékař jedná nejenom v zájmu své pojišťovny nebo svého šéfa, ale také, že se řídí tím, jak se to správně má dělat. Když ty věci jsou často v konfliktu. No tak a teď
ty vztahy jsou docela komplikované, to teď nebudu reprodukovat, ale ještě jednou řeknu, ten zásadní rozdíl mezi jednáním samostatného subjektu a toho zaměstnance nebo člověka v určité roli je se od sebe velmi liší. Pro toho zaměstnance například neplatí zlaté pravidlo, protože když policajt dává někomu pokutu, tak netouží, aby mu někdo dal pokutu. Nemůže vmyslet do kůže toho provinilce, ale musí mu tu pokutu napařit. Když chytne zloděje, tak mu musí nasadit klepeta, i když sám po ničem takovém netouží. Takže to jednání v roli je často asymetrické, je spojeno s jakousi informační převahou, ten profík to umí, když to ten zákazník tomu nerozumí a tak dále. No a tak jenom ještě jednou zopakuju ty tři body, totiž autonomní subjekt jedná sám za sebe, kdežto zaměstnanec musí jednat v intencích, v zájmu svého zaměstnavatele, šéfa a tak dále. Za druhé, soukromník zachází s tím, co je jeho, kdežto zaměstnanec zachází s tím, co mu nepatří, co má svěřené. No, tak v případě tady toho mikrofonu to není to tak křiklavé, že ten nemohu moc zneužít. Ale kdybych měl tady 100 tisíc, kterými mám něco dělat ve škole, no tak tam je silné pokušení si říct, jako bych je mohl použít i ke svému něčemu zajímavějšímu, než z toho vyplácet třeba učitele, nebo stipendia, nebo uklízečky. No a konečně je to, že když jako soukromníci něco si nějakou uděláte chybu, tak vlastně za ní jakoby nesete automaticky odpovědnost. Když člověk udělá bankrot, no tak ho udělá. Prostě nemá peníze a když si zapálíte barák, no tak ho nemáte. Kdežto v těch institucích je tohle, jaksi od tohohle ten jednající člověk oddělen, je chráněn zákonem, takže jako se za stolik bát nemusí. Tak to je asi tak to, co jsem vám dneska chtěl říct. Snad jsem nic důležitého nevynechal, všechno jsem neřekl, ale to tak snad vám to bude k čemu. Přeju vám pěkný svátky a uvidíme se za 14 dní při tom oblíbeném testu. Mějte se hezky. Na svátky.